budete popředsít. Tak. No. Co tomu říkáš? Počkej, Pepo, počkej. Jak, počkej, na co mám čekat? Právě teď si nejkrásnější a já mám čekat, jo? A co zítra, pozítří a za rok to už krásná nebudeš. Pepo, představ si to, až se za 10 let vzbudím a vedle mě budeš zase jenom ty. No a to bude strašný. Moje babička byla s dědečkem 50 let. No, tak to já nevydržím. No. A kdyby tenkrát děda nechtěl jet z hospody domů na kole, mezi tím, co seděl v hospodě, napadl venku sníh, tak spolu mohli žít třeba 70 let? To je strašný. Víš? On to děda před chalupou neubrzdil na tom sněhu a tak prásknul rovnou do zdi. Tak se s ním babička dala rozvěst, že s takovým pijanem žít nebude. No, on toho měl na svědomí ještě trochu víc, ale stejně. Po 50 letech manželství. Chápeš to? Co? Myslí to chápeš? Třeba. Pepo, my budeme muset začít šetřit jako Kati. A proč? Protože tady není ani koberce, ani záslony, ani nábytek a už vůbec nechápu, proč jsi nechtěl vzít novou manželskou půjčku. Protože všechno máme. Jo, a co? Mládí, krásu a nábytek. Jo. Pojď. Jo. Tak. Nábytek máme taky. Počkej, Pepo. Já neříkám na chatu nebo na chalupu, ale přece nebudeme žít celý život v amatérsky slučeném nábytku. Amatérský nábytek? No ano. Tak to se pojď podívat. Ha? Co zase? Jasná! Tahle ta postel. Amatérský nábytek působí snad. To ty, Pepo. Aha. Tahle ta lampa dojmem, že jídla nedouk. Ne. A co? Tenhle stolek má snad nějaké funkční nebo estetické vady? Jdeme dál. Kam zase jdeme? Pojď. Já už nikam nechci, Pepo. Tak. A co kuchyň? No ne. Vypadá snad, že jí dělal amatér. Oh, Pepo. Milá, mladá paní Brodová. Tohle všechno vymyslela tahle hlava a udělali tyhle ty ruce. Moje a zlatý. Mm-hmm. Tak co, líbí se ti to? Vzdávám se. Pamatuj si, že na světě není nic, co bych nedokázal udělat, když je na to brožurka, anebo stručný návod. Ty můj zlatý, brožurkový, fantome. Tady. Sama obsluze dneska lidi vyváděli, jak kdyby měli přes víkend umřít hlavně. Pepo, co to? Co to děláš? Lemuju záclony, hned jak to bude, tak je pověsím. Kde je pusa? No. Proč to děláš? Vždyť víš, že za chvilku má přijít moje máma a pomoc mi s tím. Nebude s tím. Až paní matka přijde, budou v našem bytě viset záclony. A ona si s námi může v klidu vypít kávu a sníst dort. Jo, jaký dort? Já jsem žádný nekoupila. Nevadí. Pojď. Tam jdeš. Pojď. Tam, Pepo, jdeme. Jdeme. Kouká. Počkej. Nekouká. Soustředím se. Ne. Nekouká. Už? Ne. Už? Pozor. Už. Tak. Zíráš na výsledek mé práce. To teda zírám. Pepo, to si vážně ty. No proč ne? Tady je na to... OK. Úplně jednoduchý návod. Tak proč bych to neudělal? Teda neupek. Je z toho nějak horko. Počkej. A kolena? Kolena se ti nepodlamují? A? A víš, že možná. Teda? Co to? No na to mám taky návod. Pomocí mřížek si přeneseš obraz na plátno, v jaké chceš velikosti. Tohle dělám podle Goji a jmenuje se to Námaja. No tak, to jsem si všimla, že náhá. Tak co, líbí se ti to? Až k tomu udělám rám, tak si to pověsíme nad postel. A nešlo by k tomu nemalovat šaty?
Ne? Tak teda ne. Překvapení. Překvapení? No, svetr pro tebe, ten, co o něm pořád básníš. Možný. A proč by to nemělo být možný? Kolikrát ti mám opakovat, že když mám na něco návod nebo brožurku, takže to dokážu. Pepo, jsou 3 hodiny ráno. No. Já o žádný svetr vlastně vůbec nestojím a ty pojď okamžitě spát. Nech mě. Mám na to harmonogram, ještě musím udělat 10 řad. Víš co? Jdi si lehnout a mysli na něco hezkého. Jak můžu myslet na něco hezkého? Když mám muže, který se mě dal na štrikování. Ale mě to baví. Podívej. Teď bych měl ujímat. Tak ujímej. Ujímej. Já. Franto, už se to nesela, Lidky. Franto, ať se nevapiješ jako na další svatbě. Jako na tu máma a pije limonádu. To je správné. Tak, na zdraví. Na zdraví. A na našeho kluka. Ale jak můžeš vědět, že to bude kluk, co? Franta dělá, Franta ví. Ahoj. Ne, ale řeknu vám, že jste si to zařídili perfektně. Jo. Fakt, třeba ten nábytek, to je prostě nádhera. Nádhera. No to dělal všecko náš Pepa. Ne. Ano. Fakt, Pepo. Je strašně šikovný. Vidíš to? Já holt neumím udělat nábytek. Já jsem jenom inženýr ekonomie. Pozor, šikovnej. Pepa je taky inženýr ekonomie. Já to dělám jenom po večerech. Ne, ale ty stínídla, kde jste je sehnali? Taky udělal Pepa. Pepa? Teda já se zblázním, Pepo. Já taky, Pepo. Mně už se to stalo, protože v tomhletom bytě všecko dělá Pepa sám. Dost. Která pak něžná ručička vyrobila tyhle fantastický chlebíčky? Hm? Tyhle ty chlebíčky vyrobila ručička mého Pepíčka. Yeah. Ne, počkej, já na to mám opravdu recept. Na? Děkuju. Skoupíš veku, šunku. Tak já jdu snad vařit kafe. Chceš jít se mnou? Co je ti? Mně? No. Mně už je všechno. Ten svetr samozřejmě pletl taky Pepa. Fakt? Fakt. Já ti řeknu, ty máš fantastickýho manžela. Jo? No. Bych ti to přála, překladat si tak zbytečná jako já. Dej mu brožurku nebo návod a on ti klidně vyrobí traktor. Prosím tě, co šílíš, ten můj zase neudělá ani kafe. Já být s tebou, tak si kleknu a děkuju za takový štěstí. To je štěstí. No. Život s robotem. Však si připadám zbytečná. Jsi zmlsaná, to je to, víš? Aha. Já bych takovýho robota brala hned. Prosím tě, uklidni se a pojď si sednout. Dáš se pišku k mámu? Tak. Ten pekl taky on. Ne, ten zcela výjimečně pekla moje maminka, ale Pepa umí samozřejmě lepší. Dáte ti cukr, maminko? Ne, děkuju. Tak, takhle sem tě vidíš,
Zuzanko přepadla, viď? Ale ne, maminko, já jsem ráda, že vás vidí. No, budeť bys nebyla ráda, že mě vidíš. Já si myslím, že jsem docela dobrá tchyně, ne? No tak pletu se vám do něčeho, nepletu. Ono ani není do čeho, protože nám všechno klape, maminko. No, aby neklapalo, pár měsíců po svatbě. Tak co? No, jsme tady sami, tak nezlobí tě ten můj kluk. Pepa, maminko, to je vzorný manžel. Tak to ráda slyším. Taky jsme ho vychovávali. Ty, Zuzanko, a co tomu říkáš, že je šikovný, viď? Jo, šikovný. To on je. No, to on už od malička. V 9 letech se sám od sebe naučil šít a plést. Hmm. Nebo jak se naučil vařit a péct. Už ti usmažil koblihy? No, koblihy to jediný ještě, ne? Tak to si, Zuzanko, pošmákneš, to ti říkám. To je stejně můj kluk. A váš kluk se vrací. Nic jsem ti neřekla, nic nevíš. Ahoj. Je, 2 sudičky pohromadě. Ahoj, mami. Ahoj. Ahoj, ženo. Ahoj. Já ti dám 2 sudičky. Ukaž se, jak to vypadá. Hezky. Prosím tě, kolik je vlastně hodin, kde jsi byl tak dlouho? Doma máš hezkou mladou ženu a ty se touláš do ví kde? Práce. Schůze, schánění, samozřejmě šroubu. Jo, abych nezapomněl, za 14 dní jdeme na zahradnický ples. No ne, hurá! Konečně nezdrávíme večer domácí výrobou. No je dobře, koukejte si užívat, dokud jste mladí. A hned zítra, pane manželi, si půjdu koupit nové plesové šaty. Moment. Pepo. Pepo. No to snad ne. Ale jo. Co je to? Tohleto je lávka na tvoje plesové šaty. Tak. Ušiju ti je do 10 dnů. To je krása. Co tomu říkáš, Zuzanko? To je šikula, viď? No to teda je. Stůj rovně. A co asi dělám? Nestojíš rovně. Tak. Až to dodělám, tak ti k tomu ušiju kožešinový kabátek. Pamatuj si, že já dokážu všechno. Pepo, prosím tě, už toho nech. Co pak nechápeš, jak si na mě pořád vytahuješ? Vytahuju, proč? Nech mi taky jednou něco udělat, já nevím, třeba uvařit neděli v oběd. No, ale já přece vařím dobře, ne? Taky to se vším. Krucinál, co pak já neumím vařit, co pak myslíš, že bych nedokázala upéct kuře a šít můj milej zlatý šít, já umím taky. Ty umíš šít jako já. Ty se prostě na mě vytahuješ. No, nevytahuju, někdo v životě umí víc a někdo míň, to je přece normální. Co ty si vlastně o sobě vůbec myslíš? Pepo, pochop, že na světě existují věci, které prostě dokázat nemůžeš. Například? No například, já samozřejmě nevím. No vidíš, na co je brožurka, tak to dokážu. Brožurka, pořád jenom brožurka. No, brožurka. Pepo, víš co, vsadíme se, že já dokážu něco, co ty nedokážeš. A když tu sázku vyhraju, tak to tady bude fungovat jako v každé normální rodině. No a když ji prohraju, tak toho blbečka budu dělat dál. Tak dobře, vsadíme se. Ale bude na to, co podle tebe já nedokážu, brožurka nebo návod? Samozřejmě. Jo, a ještě něco. Tahle ta látka na ty šaty. Tak ta se mě nikdy nelíbila, Tomáš. No a co já s tím? Může si z toho ušít třeba trenýrky. Ahoj. Ahoj. Vyšíváš, švadlenko moje, vyšívám. Vyšívám. Podle návodu. Mm. Tak. Dejte mi brožurku. A já pohnu zemi. Mám pro tebe dárek. Protože i podle brožurky se dá udělat chyba. Brožurka. Jsem v jiném stavu. Je tam návod, můžeš si to zkusit.
neříkáš. Pepo. Pepíčku. Pepo. Jemine, jemine. První pomoc. První pomoc. První kroky mladého truhláře, to není ono. Kde to může být? Ta nahoře. Mandle, mandle, nosní, krční, mozek, mandloby. Tak, volíme tě. A políbíme nastávajícího tatínka. Který? Prohrál sásku. Jak to? Vyhrál, ne? Vyhrál. Mm. Protože mám tebe. Ačkoliv můj syn nikdy neřekl, já to neumím nebo to dělat nebudu, v tomto kapituloval, ale rád a s nadšením.